Ahoj, vítejte u nás na dílně, zase po nějaké dvouměsíční pauze. Měli jsme pro vás připravené nějaké témata, nějaké věci na natáčení. Bohužel jsme měli poslední dobou hrozně moc práce, tím, jak opadly vlastně covidové restrikce nebo omezení, tak jsme začali zase zpátky závodit a testovat závodní auta. A nahrnulo se na nás hrozně moc eventů a akcí, takže vlastně nebyl nějak čas zpracovávat vlastně materiály na YouTube a na Instagram. Nicméně máme pro vás docela zajímavý téma teďkon. Je to vlastně starší téma. Před dvěma měsícema jsme pro vás dělali video ohledně geometrie. Je to docela žhavý téma letošní sezóny, protože vlastně track days sezóna má letos takový jinačí vývoj oproti předešlým rokům. Je to vlastně extrémně populární věc. Čím dál tím víc lidí, vás, zákazníků, našich fanoušků, lidí okolo, používá auta vlastně na okruhy a čím dál tím víc lidí začalo řešit nějakým způsobem nastavení auta na okruh, na okresku, na denní ježdění, na sportovní ježdění. A vlastně lidi konečně začali řešit to, co s tím autem se dá všechno udělat, jak se to dá nastavit. Zájem o geometrii, o sportovní geometrii, o setup je extrémní za poslední dobu a my, protože jsme vlastně dělali geometrii dříve na zařízení, které tady vidíte u nás na zemi, což je vlastně zařízení, my tomu říkáme takzvaná setupová kola, je to zařízení od CP Autosport, na kterém jsme dělali vlastně setup a geometrie na závodní auta i na běžná auta, máme k tomu vlastně adaptéry na všechny možné značky, tak nám k téhle z té sadě setupových kol přibyla vlastně novinka, která je tady za mnou a je to vlastně sada, takzvaný alignment systém nebo setupová kola, dejme tomu česky, od firmy Mantej, dříve Mantej Racing, dneska jsou už přejmenovaný pouze na Mantej. Tím pádem tady ta sada je v podstatě téměř identická se sadou, kterou tady vidíte, je to vlastně druhá sada setupových kol, s tím, že je vlastně speciálně upravená, přímo vyrobená od Mantej. Díky této sadě my budeme schopni oficiálně montovat kity od Mantej Racing na speciálně Porsche 911 GT3 RS, obyčejný GT3, GT2 RS, takzvaný MR kity. Tento systém je se systémem od CP Autosport téměř identický, nicméně na základě toho, že vlastně Mantej si tento systém upravil ke svému ideálu nebo vlastně k tomu, co oni chtěli, našli na tom nějakým způsobem negativní věci. Stejně jako my s tím systémem pracujeme nějakých 4-5 let, tak víme i negativa, i pozitiva těch systémů. To znamená, že jsme schopni už různé takzvané offsety a vůle určité vypozorovat, víme o nich a umíme s tím pracovat. Stejně tak Mantej si k tomuhle tomu vlastně došel a ten systém si udělali vlastně na míru svůj vlastní. Vlastnictví tohoto z toho systému je zásadní pro to, aby jsme vlastně byli schopni porovnávat geometrie takzvaně všude po světě. To znamená, že když my geometrii uděláme tady u nás na dílně, tak tu samou geometrii v podstatě udělají v Austrálii, tu samou geometrii udělají v Americe, tu samou geometrii udělají přímo v Mantej Racing v Německu. Je to, že vlastně tento systém zaručí, že ty offsety nebo ty vůle vlastně zmizí z těch geometrií. To znamená, že my řešíme na tom autě už rozdíl jednoho stupně, dvou stupňů, tří stupňů, což je vlastně nějaký 0,1, 0,2 mm, je pro nás zásadní. Speciálně na závodních autech je to jakoby velmi markantní rozdíl. Bohužel čím rychlejší jsou to ty sportovní auta, speciálně ty GT3, GT3 RS, GT2 RS, tak ty rozdíly se vlastně sčítají a vlastně se násobí potom. To znamená, že vlastně jeden stupeň u autotypu Octavia RS není tak markantní, jako je to markantní u té 911. Jo. Je to i rychlostí, jakým se to auto pohybuje, je to způsob, jakým to auto funguje, speciálně na okruhu. Takže vlastně tento systém nám zaručí to, že my budeme schopni dodržet přesná čísla, jak buď od Mantej, nebo vlastně na našich autech a budeme schopni udělat tu geometrii po každý úplně stejně. To je nejzásadnější věc. Teď se pojďme kouknout klidně, co v tom systému je. Tak, horní patro je zatím
skoro poloprázdný nebo prázdný. Tady přibude závaží, my vlastně jednu sadu závaží už máme, to používáme s naším starým zařízením, takže vlastně tady přibude nějakých 110-120 kg závaží na pilota, co vyvažujeme auto. Horní patro je taky ještě poloprázdný, tady se jedná o odklonoměr, nivelaci, jo, protože je dneska problém s dodáváním věcí, takže vlastně pořád ještě čekáme na dodání věcí. Matky přímo na zajištění hlav setupových na autě. Tak a zásadní věc oproti našemu systému se jedná vlastně o takzvaný setup patches, to znamená, že tohle ty placky přímo jsou kompletní i s váhou zabudovanou, to znamená, že vlastně na tom tvoříme vlastně rovinu. A přímo v té podložce je zabudovaná váha bezdrátová. To znamená, že vlastně tohle je adekvátní takhle k sobě. Jo, naše původní placky se dají dávat vejš, proto jsou takhle veliké, dají se dávat vlastně až do této vejšky podle šteftu nebo podle závitových tyčí, které tam máme. Máme tam klasické váhy a vlastně podložky, které nám zajišťují potom tu rovinu, to můžeme srovnat. Tohle zařízení šetří čas. Zase občas je na těch delších, nerovnějších podlahách bývá malinko hůř seštovatelný než ty větší placky. A vlastně poslední část je klasický setupový kolo. Můžeme to takhle položit vedle sebe. Jo. V podstatě takhle vypadá ta noha a to setupový kolo. Jo. S tím, že vlastně je tam malinko jináčí laser, je tam jiný uchycení právě kvůli těm vůlím. Jo, je tam jiná, malinko jinak je tam vyřešená stupnice, malinko jinak je vyřešená vlastně nastavení vejšky a ložiska vypadají úplně stejně, takže takhle. Jo. Nic jak je klasickým, že se dá otáčet, znamená to na auto, můžete se s tím otočit. Adaptéry jsou výměnný podle značky nebo typu auta. Kluci mají za sebou první setup pomocí Mantej a Ligment systému. První auto, kterým jsme vlastně toto zařízení takzvaně pokřtili, je 911-9912 GT3 RS. Vlastně auto bude používané vesměs na české okruhy, bude to používané na Most a na Brno, takže vlastně jsme zvolili náš setup. To znamená malinko rozdílnější oproti tomu, co Mantej doporučuje na Neuchlife. A vlastně auto se dodělá, na autě jsou karbonkeramické brzdy, to znamená, že použijeme brzdové destičky od Mantej Racing. Budeme upravovat malinko aerodynamiku, uděláme aeropaket a vlastně po setupu je to všechno, co se na tomto autě bude dělat. A auto je připravené a čekají nás první track days s tímto vozem během příštího týdne v Brně a v Mostě. Díky za sledování videa, že jste se koukli na to, jak pracujeme se systémem novým. A další video pro vás připravíme během krátké doby a vlastně bude se jednat o vysvětlení upgradeu a změny setupu pro rok 2021, který jsme avizovali vlastně někdy 2 měsíce zpátky, akorát jsme o tom žádné video ještě neudělali a to vás bude čekat během pár dní. Díky moc za sledování.